Za malý okamžik už budeme tyto dvě štafety startovat. A uvidíme tedy, jak se bude dařit Ukrajině v dráze číslo 2. Jak už jsem říkal, tedy Ukrajina, dráha číslo 2, to je ta vnější dráha. No a domeček jste mohli vidět, že byl opravdu na risk. Okolo 8 vteřiny jsme byli za první překážkou. Předávka na druhý úsek, ta byla v pořádku a vidíte sami tu rychlost. V tento okamžik žlutý praporek a signál pro zapálení směsi. A ukrajinská reprezentace už je ve třetím úseku. Ta kladina nebyla úplně ideální, ale nakonec to vyšlo. Rozdělovač pohlídaný, ale nebyl úplně na poprvé, ale 38. vteřina u rozdělovače. Takže tady určitě, pokud vyjde hašení, půjdeme pod hranici 60. vteřiny. Ale to ještě musí holky potvrdit na hašení. No a hašení celkem v pořádku. A teď už pouze doběh do cíle.